the strings louder. A mám nový skin, oh yeah. A naše informace, a povím vám teď informace, že kanál Říky ten Darix bude od této chvíle kanál Říky hry a trollování znovu, že ano. Jo, kámo. Minecraft svět, to není žádný med, je to med, protože to snědl medvěd. Minecraft svět, to není žádný med, protože to snědl medvěd. Kámo, poslední, kde jsem se zachytil. Prosím, podívej se, kde jsi se zachytil. Pojď na to, jak kdyby ta cesta, pojď na to cestu. Ale nejme, pojď se podívat, jak já jsem se zachytil o poslední blok, tak jsem se zachytil. No. Kámo, já jsem se toho díla naučil. A už budem stavit bez toho shiftu, dívej. Hele, vyhodím se půlku bloku. Vezmi to, rychle vezmi to. Nisu, za tebou, rychle. Vezmi to, rychle. Jdu zkusit maravanovskou taktiku. Dívej se, já to umím už tady trošku bez shiftu, dívej. Lidi, podívejte se teďka v živém přenesu, jak se strapním. Dívejte se, lidi. Počkej. Ještě trapa v živém přenosu. A teď už mi můžeš dát ty věci, jo? Jako. Už mi to můžeš dát. Jakože, pšt. Co? Fetky. Tam byl bron. A potom ty kide! Ten už vím, mám. Jo. Hello. Kámo, my to je mračný rozstřed, lidi. Dneska se uvidíte lepší PLPčku. Jo, kámo, tak dáme si to vyskylila. Ne, nežertu, nebuď vyžranej. Počkej chvíli, vem ty moje věci. Počkej, ty používáš ten retrospekt, jak jsem se ptal, že ho chci? Ty používáš ten, co měl Moon? Tak a dívej se, lidi, další trapas v živém přenosu. Ohu, Gidrek, můžeš mi dát ty věci, prosím. A nebo ještě ne, počkej, já jdu stavit jako maravan, uhni. Hele už. Počkej, mi za blue? Ne, počkej, mi za vlastně blue. Hoď mi na cestu věci.
Pozor, červení. Ne, máme. Já mám půl hlavka. Laker, možná to ne. Hej, to není lak, to je skill. Já vám teďka povím takovou Minecraftovou básničku. Je to o skillu, takže 1 rána 1 kill, nejsem lama, ale skill. A to je dobrá písnička. To bylo prostě 1 rána 1 kill, nejsem lama, ale skill. Já jsem s kámošem myslel. 1 rána 1 kill, nejsem žádný pedofil. Ne, uchyl hedy. Ne, Assassin hedy. Assassin! Ne, já jsem měl hezkou Assassina a tady si lukem jasný. Ne, I need somebody help. I have somebody help. Oh, Matilda, I have help. Dobrý, kamo. Ne. Tak jako asi bude to videu. Mám pro tebe mečám dost. Nech tam, trumpáčost. Zabilo tě? Jo, už to zabil, paráda. Mám taky jedno hopka, protože jsem neutočil, kdybych měl full, tak mi dám kombíčko, až se z toho pokopá. Jen jsme se těm nevšimli. Počkej. Ježiš. Kámo, ale víš, jak kdyby jsem tě zachránil já? Kámo, však jo. Já jsem tě jak kdyby zachránil. To nebyl skill, to byl luck. To nebyl skill, to byl luck. Ty jsi takový laker, ale. Ale to není ani na videu, prostě on je vždycky takový laker. A šarab. Tak dobře se prolítl, nice. Pí. Rush B again. On řekl, to je přízrak. Ty jsi šel kolem mě, já jsem za tebou šel. Kamo, to musíme vyhrát. Víš co nejvíc funny? Že my nemáme postel a přitom nás je ještě nejvíc. To co funny. Jebem na to, whoop. Pozor. Jak jsi vylítl.
Pane, jdu asi 2 kroky za tebou. Critical. Nič. Ne. Tam máš jeden gold, halo! Jde! Dobrý. Tam máš ten gold! Ha. Dobrý, zajde na greeny. My jsme ještě 3. Počkej, si jdeme s ním. Pojď. Já už s tebou. Hej kámo, teď vyrašujeme ještě greena. Yellowka vyrašujeme a máme to. Jinak lidi, jestli to takhle... Yellowky. Pozor, tam je někdo. Ale tady je jeden zelený, chápeš? Já nejdu. A jsem dead. OK. Ježiši, já mám takovou smůlu, zblopil HPčka. Dáme ještě klidně i 2. Čau, čas.